Tak to polož. Dobrý tvoje první dvě karty. Prosím, černý pivo teče proudem. Takže se bude někdo motat. Takže se bude někdo motat. Až půjde s krčmi. Prosím tě, se posaď. Prohýbali, všichni se pořádně najedli, oslavili jsme turnaj, no ale protože peníze nemáme, budeme muset zaplatit svým uměním. Kadet plavec. V bazénu by měla být modrá voda. Kadet musí mít sportovní plavky, ručník, mýdlo a pytel na mokré věci. Doma zanechá prstýnky, náramky i řetízek. Místo toho si vezme brýle, šnorchl a ploutve. Chytřejší kadet si do sportovní tašky přibalí svačinku a modrou petku s pitím. Na jednom hospodářství nebylo to moc veliký, měli malý poličko, ale žili. Dědek s babkou. Neměli velký hospodářství, ale přece jenom zasadili řepu. Zasadili řepu, dědek skytřil půdu, nakopal, vyril, záhonek upravil, pohnojil. Hábo, kde zase zametáš? Řepa nám roste, budeme mít co jíst. Koukej, to tam mazej zalej, ať to roste víc. A babka zalejvala. A protože zalejvala močůvkou, tak. Pojď se podívat, už vyrostla. A tě neslyším, už to vyrostlo? Ježiš, to je řepa. Je obrovské. Ježiš, tak počkej. Tahal. Ale se půjde vyrostlo. Ach, to je hrůza, nejde to. Zavolal dědek? Babko, pojď mě pomoct. Hej, ru. Dědek. Hej, ruk, nejde to! Táhali řepu, ale řepu nevytáhli. Hej, ruk! Počkej, drž se! Hej, ruk! Hej, ruk! Ale řepu nevytáhli. Tak, meloune, zavolej dalšího! Hej, ruk! Hej, ruk! A nevytáhli! Čáry fuku! Beno, pojď nám pomoct! A jdem na to! Hej, ruk! Tahala dědek, tahala babka! Hej, ruk!
Brabek. Štěpa se přetrhl. Bude hodoklas. Bude hodoklas. Víte, proč ryby nemůže mít řidičák? Ne. Protože nemají dálnice. Víte, jak se jmenuje kráva, což jenom ztrácí? Strašitelná. Strašitelná, jo. Má na vlízku na sebou cihlu. Aha. Jde kolem policajta, ten policajt říká, já se s cihlou vystřelím. Takže k němu odpovídá, pane, vy máte hezkýho psa, nevidíte, teď je to cihla. Tak na straně odejde a potom se obrátí to cihlu a říká, to jsme ho vypekli, byť Alíku. Jo. Tamhle nahoře budou Češi, kteří se snaží bránit holku. Pojďte do něj! Aaaa! Na mané! Tak. Zatoč. Jak se nám už štěpí Haribo? Taky mám to pobat? Jo. Dva. A objeví se? A objeví se. Upálit! Upálit na hranici! František Hrubý, červená řepa. Šel dědek, rozhodil řepu. Hral, lil. Až najednou zatáhla, všichni spadli a potom se z těch hromádky objevil krtek a zasmál se jim. Konec. No, pěkná ta štořice.